Vyhlídková věž. Stavba, kterou navštívíme, je už druhou rozhlednou na tomto místě. Jsme na vrcholu Tanečnice. Do Mikulášovic, odkud jsme sem přišli, je to jenom pár kilometrů. A do Německa je to, jak se lidově říká, co by kamenem dohodil. A za mnou je věž, neboli rozhledna, vysoká 26 metrů. Mimochodem, toto malé městečko má celkem 3 nádraží a z každého z nich sem vede značená cesta. Obec, která má 3 nádraží, musela mít v minulosti i vážené měšťany a řadu spolků. Jedním z nich byl i slovutný Mikulášovický okrašlovací a horský spolek. Právě ten se zasloužil o obě rozhledny, které zde postupně stály. Tato mohutná rozhledna je postavena z kamene a cihel, jak sami vidíte, a pochází z roku 1905. Bývá odtud, když je pěkné počasí, tak jako dnes pěkný výhled až do Německa. Je vidět nedaleké městečko Sebnic, tajuplnými Třichovským skalám, to je na jih, dále k vrcholkům kopců na Labi, na východ k Lužickým horám, ale i do Nitra Šluknovského výběžku. Ale tam už na nás čekají další rozhledny, Děčínska a Lužických hor. Vlčí hora je název vrcholu a stejnojmenné osady nedaleko Krásné Lípy. Na vrcholu stojí starobylá cihlová rozhledna z roku 1888, postavená horským spolkem pro nejsevernější Čechy. Tento německý turistický spolek udělal pro oblast Šluknovského výběžku opravdu velký kus záslužné práce. Budoval cesty, stavil chaty, rozhledny, vydával průvodce a mapy a postavil dokonce silnici, kterou zpřístupnil velkou část Jetřichovických stěn. Rozhledna na Vlčí hoře je zvláštní tím, že se o ní již téměř 40 let starají, a dobře starají, soukromé osoby. Na obrázku vidíme vyhlídkovou věž na Dymníku u Rumburku. Rozhledna, která pochází z roku 1896, byla při příležitosti svého nedávného stoletého jubilea kompletně opravena a zase slouží veřejnosti. Pozorný návštěvník si možná všimne pamětní desky, umístěné vedle vchodu do rozhledny. Z ní se dozví, že věž se původně nazývala Augustova věž. Pojmenovali ji tak vděční rumburští občané na počest svého radního Augusta Venšucha, který se vlastními financemi výrazně zasloužil o její vybudování. Také na Děčínsku mají své vyhlídkové objekty nejen hory, ale i města. Jedním z nejhonosnějších se donedávna pyšnilo město Varnsdorf. Tak to vypadalo sídlo horského spolku pro nejsevernější Čechy na hrádku ve Varnsdorfu v době svého otevření v roce 1904. V jeho reprezentativních prostorech se pořádaly nejen schůze, ale i společenské bály a na jeho věž se vodili hosté, aby se pokochali jedinečným pohledem na Lužické hory, Šluknovsko i přilehlou část Německa. A takhle to vypadá na Varnsdorfském hrádku dnes. Další ze smutných příkladů nepovedené privatizace, na kterou město doplatilo ztrátou své někdejší dominanty. Toto je rozhledna na Jedlové. Dnes asi nejznámější vyhlídková stavba v oblasti Lužických hor. Zásluhu na to má jak hora sama se svými 774 metry, je totiž třetím nejvyšším vrcholem celého pohoří, tak i její novodobá historie, která je příkladem nezlomné vůle lidí dokázat téměř nemožné. Věřili byste, že tuto chatu a rozhlednu tady na kopci Jedlová navštěvovalo mnoho lidí už před víc než 100 lety, chodilo jich sem několik stovek denně. Však taky v turistických časopisech tehdejších se o ní psalo jako o Rigi Lužických hor, to především proto, že je odtud krásný výhled. Až do vnitrozemí Čech, na druhé straně za hranice Saska,
A v roce 1779 při své inspekční cestě po severu Čech ji dokonce navštívil, ano, správně, sám Franz Josef I. To však ještě rozhledna nestála. Spolek pro nejsevernější Čechy ji vybudoval o 112 let později, přesně v roce 1891. Stavební komitét tehdy neponechal nic náhodě. Nechal si dokonce předložit dvě alternativy věže, železnou a kamennou. Naštěstí vyhrála ta druhá, jinak bychom tu dnes asi plakali podobně jako v případě Slovanky či Studence. Rozhledna je tedy vystavěna z čedičového kamene a je 23 metry vysoká. Sem na tento ochos vede 125 schodů, můžete mi věřit, sám jsem si je vyšlápl. Tady na vrcholu té věžičky kdysi prý bývala lucerna, což pro obyvatele okolních obcí a měst bylo něco jako maják v moři lesů a lužických hor. No a takovýhle výhled je jeden červnový podvečer. Jak jsme si řekli, rozhleden bývalo na Děčínsku mnohem víc. Ukažme si alespoň některé z nich, které podlehly nelítostnému zubu času. Zanikla rozhledna na Chmelníku u Děčína. Zanikla rozhledna s hostincem na kamenném vrchu u Binovce. Vyhlídková restaurace na Špičáku u Varnsdorfu. I vrch s tak krásným jménem, jako je Jitrovník. Zanikly i mnohé další. O kolik krásných výhledů jsme přišli. O kolik slastných okamžiků. Vždyť co už víc povznese člověka, než výstup na rozhlednu a pohled do údolí. A přece, ještě před několika lety nebyla ani polovina z těch dodnes stojících rozhleden přístupná. A dnes? Zdá se, že se časy mění. Vzhůru na rozhledny, jasná Jitra a pěkný výhled. Rozhlédni se, člověče, než ti život mezi prsty uteče. Opust svoje rodnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší. Jen rozhledni, rozhledni se, tím netají, že nás lidi rádi mají. Dlaník a kleť, sněžník a dět, tolik krásy prostě nelze nevidět. Všechnu tíhu na duši, všechny slzy osuší ti rozhledna. Pohledna nabízí své ochozy, na nich nejsme jenom malí ubozí. Z nich lze volat do kraje, lidi podívejte, tohle krása je. Rozhlédni se, člověče.